Vítám vás na kouzelném klidném místě v zahrádkářské kolonii Vrcha u Vysokého Mýta, kde bych vám ráda nabídla chatu se zahradou. Toto místo je vhodné k rekreaci a běžnému odpočinku. Pojďte se mnou společně podívat. Pokud vás tato chata zaujala, neváhejte mě kontaktovat. Jmenuji se Renata Lexová, jsem z realitní kanceláře Pohoda a ráda vám tuto nemovitost ukáži. Těším se na viděnou s vámi.